Dobrý den, vítám vás u dubnového pořadu Tipy, triky, trendy, který jsme pojali trošku lékařsky a já se nacházím v ordinaci internisty a gastroenterologa pana doktora Pavelky, kterého tu vítám. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, budeme spolu hovořit na téma celiakie. Co si vůbec pod tím máme představit? Celiakie je poměrně hojně se vyskytující onemocnění. V naší populaci se předpokládá, že se vyskytuje u každého z tého občana naší republiky. Těch diagnostikovaných je mnohem méně a pravidelně sledováno je přibližně 20% všech nositelů této nemoci. Jedná se o chorobu, kdy je vrozená nesnášlivou slepku, což je přirozená součást obilného zrna. Je to tedy onemocnění, které je podmíněně dědičné, ale ne u každého nositele této vlohy se musí projevit. Říkáte podmíněně nebo nepodmíněně dědičné? Podmíněně dědičné. Podmíněně. To znamená, že když bych to měla já, bude to mít moje děťátko? Ne nutně. Ten přenos této nemoci je přibližně u 20% jedinců v přímé příbuzenské linii, tedy příbuzných prvního stupně. Sourozenci, rodiče, děti. Zeptala bych se, jak se vůbec ta nemoc projevuje, jaký poznám třeba já doma? Ta nemoc má nejrůznější projevy, liší se podle toho, v jakém věku se vlastně objeví příznaky. U mladších dětí tak nejčastějším projevem jsou potíže zažívací, bolesti bříška, průjmy, časté. Ve starším dětském věku je to především neprospívání, čili to dítě zaostává ve svém vývoji za svými vrstevníky, je menší, hubenější, ne tak výkonné. Velmi často se objevuje chudokrevnost a potom v dospělém věku přidružují hlavně problémy mimostřevní, což znamená onemocnění, která souvisejí s celiakií jako autoimunitní chorobou, záněty štítné žlázy, cukrovka, kožní projevy, některé další autoimunní nemoci, osteoporóza, řídnutí kostí, opět anémie, u žen poruchy menstruačního cyklu, nemožnost otěhotnění. To znamená, že třeba na celiakii se dá přijít až třeba po 20. roce života? Celiakie je onemocnění, které je celoživotní a může se vyskytnout kdykoliv. Ve své praxi mám pacientku, která měla zjištěnou celiakii v 60 letech věku. Takže když já to poznám doma, budu mít podezření, přijdu k vám, jaké budu absolvovat vůbec vyšetření? Základním vyšetřením, které se provádí při podezření na celiakii, je odběr krve, kdy se stanovují tzv. Specifické protilátky proti tkáňové transglutamináze, což je faktor, který způsobuje vlastně tu chorobu, tu celiakii a poškození střeva. A další nezbytnou součástí je vyšetření endoskopické s odběrem vzorků z dvanáctníku, případně první části tenkého střeva na vyšetření mikroskopické, které stanoví jednoznačně diagnózu a současně i poskytne obraz o tíži toho nemocnění. Jak vůbec vypadá samotná léčba už potom? Léčba je jednoduchá, ale poměrně nákladná, protože jedinou léčebnou metodou je vyloučení lepku ze stravy, čili dodržování celoživotní bezlepkové diety. Co to znamená? Vysvětlíte mi to trošičku laicky. Každé obilné zrno obsahuje ve své struktuře lepek, gluten. Jak říká název, tak ten lepek je bílkovina, která slepuje vše v tom zrně dohromady. A díky této bílkovině můžeme i péct a vařit. Bezlepkové potraviny jsou takové potraviny, kde nějakým způsobem je buď to obilná mouka nahražena jinými produkty, a nebo speciálním postupy je ten lepek z té potraviny, z toho výrobku odstraněn. Bezlepková znamená, že je tam méně než 10 mg na 100 g výrobku. Vy jste říkal, že vlastně celoživotní dieta, to znamená, že ta celiakie samotná není léčitelná tedy. Celiakie léčitelná není, nicméně dodržování diety u prakticky všech nositelů této nemoci vede k úzdravě a k úpravě střevní sliznice. A co se děje, když teda nebudu dodržovat dietu, když se nebudu léčit? No, pokud pacient nedodržuje dietu, tak velmi záhy se opět objeví změny na střevní sliznici, kdy dochází k takzvané atrofii, to znamená ztenčení střevní sliznice, k poruchám vstřebávání všech živin, k rozvoji dalších průvodních znaků, tak jak už jsem říkal, chudokrevnosti, poruch růstu u dětí, poruchy kostního metabolismu. Důsledkem této nemoci, krajním důsledkem mohou být i některé nádory krvetvorné tkáně z oblasti střeva.
Jsou vůbec nějaké nemoci, které třeba úzce souvisí s celiakií, které třeba potom mohou vzniknout, nebo ještě další? Těch nemocí je velká řada a je s podivem, že třeba někteří pediatři na možnost celiakie u dětí nemyslí, protože velmi často je sdruženo s celiakií výskyt cukrovky v dětském věku, cukrovky prvního typu. Velmi časté je sdružení celiakie se záněty štítné žlázy a poruchami štítné žlázy. Velmi často se vyskytují i jiné autoimunitní choroby, postihující játra, jaterní žlučovody, dále postihující i všechny orgány v podobě revmatického zánětu, když to řeknu laicky, drobných cév, systémový lupus erythematodes. Můžu se teda zeptat, pokud vlastně jako matka bych měla nějaké pochyby, myslela bych si, že třeba moje dítko nemoc má, musím projít praktickým lékařem, anebo můžu přijít rovnou k vám? Je možné přijít rovnou za gastroenterologem, nicméně myslím si, že ten mezistupeň praktického lékaře, praktického pediatra je možný s tím, že praktický pediatr provede prvotní vyšetření protilátek a na základě zhodnocení stavu klinického, výsledku laboratorních vyšetření, hodnoty protilátek by potom indikoval do vyšetření gastroenterologem, tak aby byla diagnóza stanovena pokud možno přesně a bylo zahájeno řádné léčení, tedy dodržování dietních opatření. Ještě jsme se možná nepodívali na tu finanční stránku. Vy jste říkal, že ta bezlepková dieta, že je opravdu jakoby nákladná. Můžeme to třeba říct v řádech 1000 korun? V současné době, tak jak mám povědomí o cenách bezlepkových výrobků, tak dietní stravování pacienta, který je nositelem celiakie, znamená měsíčně zhruba o 3000 vyšší náklady. Již v dálenější doby hradilo tyto náklady Ministerstvo práce a sociálních věcí o plně příspěvku, nicméně už asi 6-7 let ten příspěvek není hrazen a jediná na našem území jedna pojišťovna zdravotní, která přispívá 600 korun na měsíc. Na rozdíl třeba od Slovenské republiky, kde pacient, který má celiakii, tak zakupuje výrobky bezlepkové v lékárně na základě předpisu lékaře. A poslední moje otázka, je podle vás dost výrobků, které prostě jsou opravdu k dostání kdekoliv, anebo opravdu se musí schánět? Já se domnívám, že v tuto chvíli už situace je velmi dobrá a proti dobám před 30 lety, kdy jedinou možností bylo skutečně pěstovat doma amarant, sklízet amarant, tedy laskavec, mlít mouku a vyrábět si výrobky sám, tak v tuto chvíli nabídka je velmi široká a lze zakoupit prakticky cokoliv. Tady je třeba říct to, že pro ty nemocné je úskalí v tom, že výrobci potravin přidávají lepek do všeho možného, kde bychom to vůbec neočekávali. Hořčice, kečup, jogurty a podobné věci. Tam je všude lepek, ale všude by to mělo být napsáno, měli bychom se teda potom dívat. Mělo by to být všude jednoznačně uvedeno, že ta potravina nebo výrobek obsahuje lepek a případně i v jaké množství ten lepek obsahuje. Na závěr bych vás, pane doktore, ještě jednou poprosila. Můžete říct ty nejčastější příznaky té nemoci, aby diváci opravdu si je vzali? Je třeba říci to, že tak, jak už jsem uvedl, celiakie se vyskytuje rodině a tedy podle mého názoru by měl být vyšetřen nebo mělo být pomýšleno na onemocnění u každého děcka, jehož jeden z rodičů je celiakem, případně je-li už jeho sourozenec celiakem. A mělo by toto děcko být ve 3 až 4 letech vyšetřeno preventivně pediatrem se stanovením protilátek. Jinak u populace, kde není známý výskyt v rodině celiakie, tak je důležité všímat si v dětském věku častých bolestí bříška, častých průjmů, neprospívání dítěte. U větších dětí se může přidružit chudokrevnost. Opět nejčastějším projevem v tomto věku je neprospívání, kdy ty děti zaostávají o svém růstu a u dospělých jsou to příznaky spíše mimostřevní, kam se řadí poruchy. Menstruace u žen, chudokrevnost, poruchy kostního metabolismu a opět hubnutí, případně i některé ty střevní projevy ve smyslu průjmů, bolestí břicha a eventuálně meteorismu, plynatosti. Jak jsme slyšeli, nepodceňujte příznaky nemoci, protože prevence je opravdu důležitá.